Kampaň Místa přátelská seniorům zaujala. Už 90 aktivních důchodců si vyzvedlo startovací kartičky a účastní se akcí, které pro ně zdravé město Litoměřice ve spolupráci s partnery připravilo. Například na návštěvu sídla městské policie spojenou s besedou dorazilo 60 lidí. Chceme ukázat nejenom příspěvkové organizace pro seniory, ale i organizace, které jsou pod městem a s městskými strážníky by se měly setkávat právě při běžném životě, tak aby věděli, jak to u městských strážníků vypadá, takže to je další atrakcí a další aktivitou v rámci míst Litoměřicích přátelských seniorů. Dneska o akci je velký zájem, včera bylo asi na 60 účastníků, takže musíme organizačně i trochu přizpůsobit. Udělali jsme dvě skupiny a budou mít seniori možnost navštívit vůbec služebnu městské policie, podívat se na kamerový systém, jak to funguje, kde všude kamery jsou, co snímají, ale i se podívat, jak vypadá vybavení městského auta a městští strážníci jim zodpoví i dotazy, které budou mít dneska. Strážníci Dominik Hanko a Pavel Frk ukázali, jakým způsobem funguje městský kamerový systém a předvedli pomůcky, které při své práci městská policie používá. Na místě zodpovězeli dotazy, jež z úst seniorů zazněly. Obdobně vysoký zájem byl i v pondělí o přednášku v nemocnici, kde chirurg Jaroslav Halamka hovořil o chronické žilní nedostatečnosti. Městská nemocnice se zapojila do projektu Místa přátelská seniorům s tím, že jsme oslovili našeho lékaře, pana doktora Halamku, s odbornou přednáškou chronická žilní nedostatečnost, tak aby jsme vlastně zavedli i osvětu tomuto tématu mezi naše litoměřické seniory. Bylo to opravdu široké spektrum různých otázek, které se ne vždycky týkaly přímo daného tématu. Samozřejmě využili možnost odborné konzultace s naším panem milým kolegou. Akce určené seniorům v rámci třetího ročníku kampaně probíhají od 27. dubna do 2. června. Nejbližšími akcemi budou prohlídka hospice svatého Štěpána spojená s výtvarnou dílnou Malování na hedvábí ve čtvrtek 14. května od 14 hodin a tematická vycházka nazvaná Turistikou k aktivnímu stáří s výukou Nordic Walkingu a sportovně kulturním programem na Střeleckém ostrově. Sraz je v sobotu 16. května ve 14 hodin před Sokolovnou v ulici Osvobození. Informační brožurky se soutěžními kartami jsou nadále k vyzvednutí v infocentru v Podloubí radnice. Zapojit se mohou všichni občané starší 60 let. Ti, kdo absolvují alespoň 8 z celkem 16 nabízených aktivit, získají od města odměnu. Slavnostní vyhlášení proběhne 17. června v Domě kultury při každoročním setkání seniorů. Akce zdravého města Litoměřice je součástí kampaně 30 dní pro neziskový sektor a je podpořena z projektu Ready 21 z programu Švýcarsko-české spolupráce Ministerstva životního prostředí České republiky.